No, tak je tady vede. Pěkný Milan. Vracím, ale. Jo, po balkonu skoro. Jo, no. Je to tam, no. Okay. Vem si time, Peggy, pojď, time. Fakt jo, mám pravdu. Kolik to máte, třetí set, tu spátky? Máme čtvrtý set, zastavíme. No, to je to. Mladý, mladý, čet, rozumím. To namotaný jako bre, jo? Hele. To máš zabijácký. Příjem podeře. Jasně. A ještě ty. Díky, trenére! Co? Když mám to Pavla dneska rovný. Dneska jako ten. Já to. Nebrná pátný set, ne? Že bych se vyvolal. Já jsem tady auto. Máme až jedno, že? A u těch nějaký servis. Trenér poradil, ne? Jo! Hezký vlog. Už tě přečet. Mamičky, to je nejhorší. Jsme trošku štěstí. Pak si dej ká. Abych si dal zvej tady mám. Ne. Kaká. No tak. To je přílišná snaha tohle. Typická. Homran. Přílišná debilita, když to netrefím takhle s tím balonem. A to je další. To je sérii, dobrou. Dobrou sérii má, to jo. Hezky, Milan. To bylo škoda. To je první mužku už dneska. Ty se bojíš vyhrát. Pěkně ho tam postavit. Jsem mi trefil pátu, kopnete jistý. Teď ho dostal. Číslo 3, děkujeme. Hezky, děkujeme, odejděte. Už jdem. Vlažek, na trojku. Vlažek, na trojku.